Když jsem v nebezpečí, zbalím se do klubíčka. Skvěle slyším, co se kde šustne. Tak tady ve stromě mám špajsku. Já ve dne odpočívám a v noci pracuji. Když mám radost, tak si zachruchtám. Mám bez vanoru, protože je to chytrý úkryt. A já dvakrát ročně změním kabát. Já se dorozumívám klepáním. Získejte nás za nákupy v Penny již od 49,90. Penny, nakupujte hezky česky.